jsi kameraman, vždycky natočíš půlku věty a pak to musím říkat znovu. Říkala jsem, že si myslím, že to půjde. Poslední sekvenci Adam dělá tak, že tady jde levou rukou vlastně přichytí pod kříží. Ne, až sem vlastně. Tak to by asi nefungovalo pro mě. Tak, dneska je neděle, session číslo 2 na Terranově. Dnešek byl hodně úspěšný, protože se mi povedlo udělat všechny kroky, takže velká spokojenost. Vůbec jsem to nečekala, myslela jsem si, že to nepůjde tak rychle, ale mě to krokování hrozně baví, takže jsem si to hrozně užívala a vlastně všechny kroky musím dělat jinak než Adam, takže nemůžu skopírovat ani část jeho programu, všechno si musím vymyslet po svým, ale mě to vlastně vůbec nevadí, protože mě to krokování a vymýšlení té mojí vlastní bety hrozně baví. Takže úplně super. Podržet prostě. Taková kapsička malinká. Dej tam prstíky. Na všechny prsty. Malý oko. Perfektní pšta. Šuch se. A tam. Tak to zkusím. Pojď. Jo, a pojď. Oh yeah, easy. Easy peasy, lemon squeezy. Ne, musím to někam dát. Ještě poskočí, je to malý. Jak mě to tady... Jak mám malou ruku, tak prostě já to nechytím jako takhle, víš? No jo, ale jakoby za ten háček se vyvěsíš, dáš si pravou nohu do toho velkého stupu pod sebou. A dívej, to už je pro mě hrozně daleko. Já už tady mám na háčky jenom. Pod 8C pluskem to sluší každému. Konečně co? Uf. Daleko.
ostry už, že? Ostry. Ty vole, já to teda mám hrozně natěsno. Zkusím dál. Jo. Jo, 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 pojď. Jo, takže zase vynecháš ten kříž od domáka. Asi. Má divný pocit prste. Protože jsou tam díry. Takový napůl jenom, že? Už to trochu bolí, no. Let us know if you would be interested in these projecting videos and sharing the whole process of projecting. And if you like this video, hit the like button and subscribe.